A je to odstartováno, kategorie 90, finále B, první místo 97 nebo 44, Matěj Bárta, Lukáš Kunčár, vedle nich Fleda 08, takže první dva jdou do finále, tak jsem zvědavej. A je to tam, Fleda bere, wow, takže je to zpátky, že by berou zpátky do druhý místo, takže 97. Lukáš Kunčár, okátý, 08, Fleda, tak to nedá, jsem zvědavý na tu další kopenku, vedle něj 44, to znamená Matěj Bárta, mikroskup řepy, a je to tam. Fleda bere to druhý místo, Fleda bere to druhý místo, takže jedeme. První místo, Lukáš Kunčár, OKT, Fleda, BMX, Nížbor, a pak je tam 44 řepy, takže Matěj Bárta, mikroskup. A poslední kopenka, wow, tak tam bylo brutální podjetí, dva závodníci na jednou. Tak jsem zvědavý na tu cílovou čáru, já bych vám rád řekl, kdo to je, ale netuším, takže řepy nebo bohnice. Wow, tak to je na cílový rozhodčí.